Dámy a pánové, já vás vítám na přednášce Akce pro udržitelnost, zaměřené na to, jakým způsobem se vyrovnat s očekávaným výsledkem učení nového průřezového tématu RVP pro druhý stupeň. Na co se nyní podíváme? Tak nejdřív se podíváme na to, jak vlastně vypadají průřezová témata v novém rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání. No a pak už se zaměříme na konkrétní související očekávaný výsledek učení pro druhý stupeň. Podíváme se na to, jak je provázaný s dalšími částmi kurikula, konkrétně s klíčovými kompetencemi a vzdělávacími oblastmi. Na to, jakým způsobem by se s ním školy mohly vyrovnat, jaké postupy k tomu použít. No a na závěr se podíváme a doporučíme si různé programy a materiály a literaturu, které by nám s naplněním tohoto očekávaného výsledku učení mohly pomoci. V novém RVP máme průřezová témata pouze tři, všechna jsou propojená dohromady a je to péče o sebe a druhé, společnost pro všechny a udržitelné prostředí. Každé z těchto témat tak je vlastně definované na úroveň očekávaných výsledků učení, tedy jakýchsi výstupů, které jsou vzájemně provázány, ale které současně taky jsou provázány se souvisejícími výstupy na úrovni klíčových kompetencí, no a samozřejmě i jednotlivých oborů. My se na některé ty souvislosti podíváme v průběhu. No a v rámci této přednášky tak nás zajímá očekávaný výsledek učení, který by žáci měli zvládnout k 9. ročníku, to znamená v průběhu 2. stupně, podle kterého tedy žák vybírá, plánuje, realizuje a vyhodnotí společně se spolužáky nebo dalšími lidmi opatření potřebná pro posílení udržitelnosti v místní komunitě či ve světě. No a výstup, tak jako podobný výstup na prvním stupni, tak předpokládá určitou teorii v pozadí, je to zejména schopnost dělat něco společně, tedy to, čemu říkáme akční kompetence, jak je to definované v evropském rámci pro vzdělávání pro udržitelnost. No a je to i vize celoškolního přístupu, konkrétně pak tady vize toho, že škola by neměla být uzavřená pouze do sebe, že by se měla propojovat s komunitou a zapojovat žáky do diskuze a řešení problému komunity, tak jak je to samozřejmě možné. Pokud jde o kultivaci schopnosti žáků, společné akce, rozvíjení akčních kompetencí, tak tady, když vyjdeme ze související teorie, tak ta teorie nám říká, že kompetence má tři důležité části. Jednak tedy žáci něco musí znát a samozřejmě i umět, musí vědět, co můžou dělat a musí to fakticky zvládnout. No a pak je tam velmi důležitá část přesvědčení o vlastním vlivu, přesvědčení o tom, že žáci něco skutečně zvládnou a že to, co zvládnou, tak že hraje roli, že může udělat reálný rozdíl. No a s tím souvisí potom i jejich motivace, odhodlání, to, že vlastně se chtějí o životní prostředí starat a že jim není lhostejné. To všechno se potom rozvíjí pomocí určité kombinace postupu obecných strategií výukových. Z nich asi nejdůležitější je to, že žáci by měli mít skutečnou příležitost něco dělat, nejenom se bavit o akci, ale skutečně jednat. Že by měli mít možnost spolupodílet se na rozhodování. Samozřejmě to neznamená rozhodovat, ale podílet se. Že by taková výuka měla být kooperativní, aby žáci poznali různé názory a mohli o nich diskutovat. Že by, to tady určitě platí na druhém stupni, to měly být akce, které přesahují pokud možno hranice školy a propojují s širší komunitou. A samozřejmě, že by to měly být akce, pravděpodobně projekty, které nejsou zážitostí jednoho předmětu, ale které propojují více oborů dohromady. Tady vidíme příklad takové akce základní školy Zbiroch, kdy se vlastně žáci rozhodli, že překročí tou akcí hranici nejenom školy a komunity, ale vlastně zareagují na globální problém, na ohrožení koal a to, co vlastně udělali, tak byla prodejní výstava na jejich ochranu. V tomhle kontextu si dovolím ještě krátký exkurs a ukázku téhle tabulky. Tak často diskutujeme o tom, jaké akce jsou hodné, jaké jsou zvládnutelné a na to samozřejmě není jednoduchá odpověď, protože podmínky v každé škole jsou jiné, zkušenosti žáků i vyučujících z takto orientovaného výuku jsou po každé jiné. Každá komunita může přinášet nějaké specifické výzvy
Tak proto je to vždycky na zvážení, do čeho by tedy vlastně žáci s vyučujícím měli jít, jaký projekt realizovat. No a v tomhle kontextu stojí za to podívat se na to, že vlastně na ty akce na podporu životního prostředí můžeme rozdělit do takových 4 skupin, podle toho, jestli to jsou akce, které dělají žáci sami, anebo společně s jinými. A jestli to jsou akce, v kterých žáci přímo ovlivňují stav životního prostředí tím, co dělají, anebo jestli to dělají nepřímo, tím, že vlastně přesvědčují někoho jiného. Tak určitě v jiném výstupu se nám vlastně objeví důraz na akce individuální, které jsou samozřejmě také důležité, ale vlastně tady v tom očekávaném výsledku učení tak už se zaměřujeme trochu jinam, zaměřujeme se na vlastně kultivaci schopností žáků dělat něco společně, tedy na jejich kolektivní akce. A to znamená, že z hlediska naplnění tohoto výstupu, tak hraje roli právě tohle akce, kterou žáci můžou udělat společně. Ať už to jsou akce, kdy žáci přímo ovlivní stav životního prostředí, což je asi nejčastější praxe, jak už to je, co říká třeba různých, třeba vysazování stromů společně nebo nějakých společných závazků. A nebo když to můžou být akce, které vlastně jsou v té oblasti nepřímé, kdy třeba žáci něco zkoumají, potom připraví návrh na přijetí určitého opatření a ten potom třeba prezentují na vedení obce. A nebo žáci se snaží informovat o něčem, dělají třeba výstavu pro veřejnost. Z hlediska toho, co bychom chtěli, tak tady to jsou právě kolektivní akce, ty klíčové. A vlastně svým způsobem pro jako reakce na jako větší problémy, třeba jako klimatické změny, tak vlastně větší roli hrají i ty akce nepřímé, protože v těch vlastně žáci mají možnost vlastně propojovat tu svoji výuku s občanskou dimenzí, s občanským chováním. Učí se vlastně úplně jiné dovednosti, než třeba jsou potřebné jenom pro třeba pro to vysazování stromu, jakkoliv třeba to je často důležité. A vlastně je to, může to být i příležitost k tomu, aby se učili přemýšlet o prosazování hlubších změn, systémových změn. Tak náš výstup souvisí s řadou výstupů na úrovni klíčových kompetencí, zejména potom v kompetence k občanství a udržitelnosti a kompetence k podnikavosti a pracovní. Myslím si, že ta vazba je celkem přímočará. Výstup rozvíjí, přinejmenším může rozvíjet aktivní občanství žáků, právě třeba tehdy, pokud jdou do projektu, kterých mají za úkol jednat s obcí a vyjednat třeba podporu u obce pro svůj projekt nebo přesvědčit obci, vedení obce k podpoře nějakého jiného záměru. Samozřejmě se bavíme o kultivaci rozhodování a jednání a uvažování o dlouhodobé budoucnosti, udržitelné budoucnosti. No a bavíme se samozřejmě i o výstupech souvisejících se spoluprácí, rozvíjení schopnosti žáků spolupracovat v týmu a vlastně realizovat celý záměr od začátku do konce. Čekávaný výsledek učení tak má také řadu vazeb na jednotlivé obory. Samozřejmě nabízí se vazba na výchovu k občanství a na přírodopis, kde vlastně najdeme podobně formulované očekávané výsledky učení, s kterými tady ten náš můžeme velmi dobře propojit a vlastně naplnit tak několik výstupů jedním projektem. Výchova k občanství a přírodopis nám tak vlastně tady dávají určitou perspektivu, další perspektivy, jak se na tento výstup pořizového tématu dívat. A taky vlastně nám umožňuje propojit výchovu k občanství s přírodopisem, geografií a dalšími obory dohromady. No, nevynechal bych informatiku a vlastně kultivaci schopnosti plánovat, rozdělit vlastně úkol na jednotlivé kroky, algoritmy, promyslet pořadí. A samozřejmě už zmíněná geografie, jednak ve vztahu k učení se k místu, a taky vlastně ve vztahu k přemýšlení o provázanosti mezi místním a globálním. Jakým způsobem takový výsledek učení naplnit? Tak jako i u jiných případů, tak tady předpokládáme, že jde o něco, co nelze realizovat v průběhu jedné či dvou vyučovacích hodin. Pravděpodobně se bavíme o rozsáhlejším žákovském projektu, který by měl trvat v řádu týdnů, měsíců či roku. A stejně jako u jiných podobných projektů, tak zase tady asi těžko hodnotit dílčí znalosti žáků. To klíčové tak je spíš se zaměřit na to, jakým způsobem se žáci zapojili do realizování projektu. Jestli přicházeli s nápady, jestli reálně spolupracovali, jestli se podíleli na faktické práci. Tady třeba vidíme příklad
takového projektu dlouhodobého patronáty, kdy vlastně žáci společně dlouhodobě pečují o určité vybrané přírodní území, vezmou se za svoje a stane se vlastně takým jejich dlouhodobým předmětem péče. No, jak bychom to mohli rozfázovat my? Zase připomínám, že naplnění tohoto výsledku učení tak je vlastně v možnostech každé školy si udělat podle svého, ale mohli bychom si představit, že vlastně tady mluvíme o určitých čtyřech fázích toho projektu. V první, kdy si bude probíhat nějaká diskuze a uvědomění o tom, jak to vlastně v té komunitě v okolí školy je, jakými problémy se vlastně budeme zabývat. To pak směřujeme do fáze druhé, kdy tedy probíhá nějaké rozhodování, do čeho se vlastně pustit. Pak je tady výběr řešení realizace a samozřejmě reflexe a oslava. Tady v té diskuzi o místních problémech, co by žáci chtěli změnit, se můžou objevit nejrůznější typy aktivit. Velmi často se třeba ve školách, které takové projekty realizují, tak začíná nějakou procházkou po okolí, diskuzí o tom práci s mapou, diskuzí o tom, co se vám tady líbí, nelíbí, vytváření pocitové mapy. V jednu chvíli přichází prostor pro sestavení týmu, protože většinou to bývá tak, že žáci pracují v menších týmech, které potom spolupracují společně. Samozřejmě součástí by měla být diskuze o tom, jak spolu jednotlivé problémy souvisí a jak spolu souvisí navzájem, jak spolu souvisí problémy životního prostředí a sociální problémy a samozřejmě jak souvisí problémy místní s případnými problémy globálními. Já tady budu uvádět příklady toho, jakým způsobem učitelé, učitelky a žáci reflektují zkušenost z jednoho právě takového programu Active Citizen, asi ještě ho míním na konci. Ve fázi výběru a zkoumání problému tak je velmi důležité tedy to, aby žáci měli možnost se na výběru reálně podílet, aby to byl projekt, který skutečně chtějí řešit a také, aby si ujasnili, jak vlastně bude probíhat rozhodování, jak vlastně bude probíhat celá ta práce. V jedné fázi bude asi klíčové dát žákům prostor pro shromažďování informací o problému. No a tady se nabízí třeba možnost využití různých badatelských prvků, ať už získání informací z terénu, co si o problému myslí místní obyvatelé, třeba přes nějakou anketu, přes nějaké dotazování se, přes práci s médií. A součástí by taky asi měla být i snaha o porozumění tomu, jaké vlastně jsou ty názorové skupiny, názorové strany, v čem se od sebe liší, jaká jsou vlastně spektra možností, možných řešení, s kterým žáci nejvíc rezonují, proč. Můžeme se tady dostat do diskuze o hodnotách, o tom, co pro koho je důležité. No a konečně se dostáváme k fázi, kdy se tedy pustíme do akce, kdy tedy žáci by měli být možnost, aby diskutovali o možných řešeních a porovnávali je. Tak to je zase něco, co by mělo jít dobře, nebo co může jít dobře poté, když žáci předtím si právě udělají průzkum těch možných řešení a názorů veřejnosti. Zajímavým ohniskem pro hledání řešení tak může být diskuze o tom, jak jsou která možná řešení náročná, ale taky jak jsou účinná. To znamená, některá řešení můžou přinést jednorázové zlepšení, ale pak se po nějaké situace vrátí zpátky. Můžeme třeba uvažovat o brigádě na vyčištění místního parku, což je něco, co přinese jednorázové zlepšení situace, ale s rizikem, že se potom zase všechno vrátí zpátky po nějaké době. A nebo řešení, která jsou potenciálně systémová, to znamená třeba nalezení nějakého mechanismu, jako ten park dlouhodobě pečovat, dlouhodobě udržovat. Možná třeba podobně, jako to bylo o patronátu, nebo možná třeba přes jednání s úřady, návrh nějakého opatření. No a součástí tady téhle fázy, tak potom samozřejmě je realizace návrhu, což může být jednak, že žáci něco fakticky udělají, třeba odvedou tu práci, co jsme viděli v patronátech, ale taky to může být třeba to, že prezentují svůj návrh řešení na vedení obce nebo jiným partnerům, jiným organizacím a přesvědčí je, aby podnikli potřebné kroky. No a důležitou součástí taky samozřejmě i reflexa, oslava v tomto či v jiném pořadí, ohlédnutí toho, co vlastně žáci udělá, diskuze o tom, jak s tím jsou spokojeni, a oslava by určitě neměla chybět. Tady se podíváme na příklad z aktivních občanů, Active Citizens, tak vidíme, co žáci říkají, z písku jsme udělali hrad. To je vlastně úžasný výsledek té práce, úžasný závěr, vyjadřující právě to přesvědčení žákyně, že něco dokázala, že se jí povedlo něco
jim povedlo něco reálného změnit. To je to přesvědčení o vlastní schopnosti něco změnit a to je taky to, z čeho potom pramení motivace dělat něco dál. No, existuje celá řada zajímavých programů a materiálů, z kterých tady je možné vycházet. Už jsem tady zmínil Active Citizens, koordinované Člověkem v tísni, dlouhodobý roční program, kterého se mohou zapojovat žáci vyšších ročníků druhého stupně a v kterém vlastně všechny ty fáze, tak jak jsme se o nich bavili, jsou. Metodika programu je volně k dispozici na internetu. Velmi zajímavý program pro střední školy, ale i pro druhé stupně, tak byl program Pulchra, realizovaný v rámci bratelského programu GLOBE, koordinovaného vzdělávacím centrem Tereza, který vlastně velmi dobře propojoval právě tu badatelskou část s konkrétním projektem. To znamená, žáci například udělali anketu, kdy zjišťovali, jak místní obyvatelé třídí nebo netřídí, co je potřebovali k tomu, aby třídili víc. Pracovali v jedné fázi taky s digitálními mapami a potom na závěr šli na úřad a prezentovali návrh vlastně dílčích změn v rozmístění kontejneru na tříděný odpad tak, aby to místním obyvatelům víc vyhovovalo a aby se víc posílila jejich motivace k třídění odpadu. Tady vlastně vidíme příklad té akce kolektivní nepřímé a ještě tedy vycházející z předchozího bádání, předchozího vlastně průzkumu žáků. Škola pro udržitelný život je, myslím si, velmi nosný a rozšířený program koordinovaný s centrem Sever, Středisko ekologické výchovy, etiky a rýchory. Program hodně čerpá z tradic místně zakotveného učení, to znamená, žáci se v něm důsledně učí, zkoumat svou komunitu, poznávat jí, včetně problémů, které ta komunita má. No a v rámci toho programu potom žáci společně realizují určité projekty, ať už se týkají vlastně jakoby té přímé akce, třeba v jednom projektu žáci vybudovali rybníček v areálu školy a získali k tomu podporu vedení obce, nebo zorganizovali den bez aut, to je byla nepřímá akce, případně udělali naučnou stezku, nebo vysazovali stromy, nebo dělali další podobné aktivity. O programu Patronáty už tady také byla řeč. Program Patronáty koordinuje Skautský institut, původně tedy šlo o program pro skautské družiny, ale v poslední době se program rozhodně rozšiřuje, dostává se i do škol, posouvá se právě směrem hodně souvisejícím s naším výsledkem učení. Podstatou programu tedy je, že žáci si vezmou jednu přírodní oblast za svoji, dlouhodobě o ní pečují, spolupracují na té péči s odborníky, kteří jim poskytují potřebnou expertizu. A současně bych řekl, že v poslední době je docela důraz a snaha o to, aby žáci nedělali jenom to, co jim řeknou ti odborníci, ale aby mohli to území samostatně zkoumat, přicházet s vlastními nápady a potom společně s příslušným expertem tak navrhovat další kroky v ochraně přírodního území. Nesmírně zajímavý zahraniční program je program CAPE, rozšířený na Floridě. Program je vlastně zaměřený na posilování kompetence k prosazování nepřímých akcí, tedy těch systémových změn na podporu udržitelnosti a ochranu klimatu v komunitě. V tom mě připadá ten program jedinečný, je skutečně velmi důsledně svojí metodikou vede žáky k tomu, aby rozlišovali, jaké změny přinesou, jaké akce přinesou pouze jednorázovou změnu a jaké akce mají potenciál ke změně dlouhodobé, systémové. Takže skutečně dávají veliký důraz na to propojení. Přemýšlení o lokalitě, bádání, hledání kořenů problému, příčin problému a následné přípravy, prezentace a jednání s odpovědným úřadem, který má možnost vlastně prosadit nějakou systémovou změnu. Velmi doporučuji materiály po registraci volně k dispozici, včetně pracovních listů, které je samozřejmě třeba přeložit. No a zajímavé materiály můžeme najít i v mezinárodním projektu Synapsis, který nabízí portál zdrojů pro učitele. Řadu zdrojů jsem odkazoval už v průběhu. Zmínil jsem, že například metodiku Active Citizens je možné si volně stáhnout. K dispozici jsou související videopřednášky a samozřejmě i řada materiálů dalších vydaných vzdělávacím centrem Tereza a nebo dalšími organizacemi. No a já bych na závěr chtěl poděkovat všem, kteří mi s přípravou přednášky pomohli, poskytli zpětnou vazbu, fotografie, anebo samozřejmě také celý projekt a přípravu přednášek
finančně podpořili. Děkuji. A vám všem bych chtěl poděkovat za pozornost. Těším se na případné zprávy vaše o naplňování tohoto očekávaného výsledku učení a přeji v tom hodně štěstí. Naschledanou.